Co všechno v dnešním díle uvidíte? Jo. Fakt? Takže... A co tam je napsáno, počkej. Trefte se do vody ohraničené glowstone, tamhle. No. A jo, že tam pod tím je hned void. Fakt? No. Počkej, jsme na klasickém světě, tyjo, tam si musel pěkně zakopat. No, a propad dolů. No, a když co mám robit teraz? Nevím. Je tam je void. Tak čau, teď je tady Kér, Michal a Zekir. Čus. Začíná mi hrát nostalgická hudba a vítáme vás u další parkour mapy. Tahle mapa se jmenuje Koro a Zekir Megatize. Zekir má nějaký pěkný, jak se mu říká, shader, tak pokud se zase nic nepokazí, tak mě tady v rohu vydrá zase Zekiru v pohled, čili se můžete kochat s ním. Tak jo, jinak hrajeme dneska už třetí mapu, čili já si pouštím stopky, dneska máme, co dneska, středa, 11. ledna, teďka je 15:30 odpoledne, před chvilkou jsme točili tu mapu, kde jsme byli v poušti, tak stopky běží a můžeme jít asi číst cedulky, ne? No. Takže, nějak pokud by někoho zajímalo seed, tak je tento, celkem dlouhej. Takže spawn 7.2.2016 19.54. Ukázal jsi taky seed? O mapě. Ahoj, to jsem zase já, Vojta a ne Proxyx 73. S další mapou. Tahle moje mapa se jmenuje Koro a Zekir Megatize. Ono byl slabý jenom. Snad se vám bude líbit, jako ty dvě předchozí. Stavěl jsem tuto mapu kolem 2 až 3 hodin, tak doufám, že ji dohrajete. Datum začnutí stavby mapy 7.2.2016 19.56. Hodně štěstí a pevné nervy. Pravidla. Game mode 0, peaceful, neničit mapu, neničit bloky, nepokládat bloky, užít si mapu, klasika. Mapa. Tak spawn je tady takhle za tím stromem, tady takhle je spawn. Já jsem spawnul dole. Tak skáč. Na zmenšený či... Na jeden zátah. Na serveru, co to zvládí, jakože... Tak, skákej, já si tady dám spam point. Počkej, já si ten tu má zatím jist. Já si dám spam point. Taky. Kde jsem? Tu jsem. Protože... Já jsem to neskočil. Protože jsem ani shift nezmáčkl. Tak se nemohl skočit jeden blok. Aha, oni to jsou dva bloky. No, tak nic no. Já se jsem to neskočil. Zase to na také město, kde budeme trošku dlouhšie. Proč? Tři a jde nahoru? No, už jsem skočil. Oh, ten žebřík, vidíš tam ten žebřík vepředu? No. Tak to je vysoký, co? No. No, zase tak vysoký není. Takže spawn point, že tady Zekir několikrát spadnu, tak já určitě spadnu taky. No, to říkám. Ne. Zbardilo si. Co pak? No, než vyskočil na ten strom a ze stromu. Co ty? Cheater, oh, cheater, cheater. Cheater. Ticho. Zabanovat, cheater, cheater. Že PvPčko, to už tam jsi. Co pak? Závidíš, že jsem na to přišel a ty ne? No já jsem na tom tě rozmýšlel, že ne. Že co? Spadl. No. A já taky. Jakože, já jsem tě chcel skočit ze strany, ale tak... Co? Zakázaný ne. To nebylo. Bylo tam neničit bloky. Není podvádzať. To tam bylo taky? Jo, že podvádění jako game mode třeba. No, ne podvádění, že si ty... Sedě jsem to skočil, takže... Najít jsem si to ještě o skok prodloužil. Skákat na blok, skáču jednou. Takhle to musel skočit dvakrát, takže... No a pak jsem si to ještě prodloužil. Ticho. Do piče, já jsem to chtěl skočit na jeden zátah. Škoda, že to nezabíjí, ty. Podvádza, ještě se jeneruje. Že to říká zrovna ty.
Já dneska jsem hodně klidný, hej. Dneska jsi klidný, jo, já těho připomenu třeba za 2-3 mapy. Vzpomínáš, jak jsem ti někdy posílal tu velkou? Dobré, no. Tak. Od Lucky. Co se k ní dneska dostaneme? Já nevím, kolik tam je předtím map. Jsem padal, jak... Ale já musím dávat o jméno Kyo, to je lepší. Má to hneď spálně tu. Toto jsem už nedal. Jsem se nevím zatím, ale poslední Aha, to už tě dokonce aj zabije ten pád. No to je dobré, aspoň musím písať Kyo. Ať zabývat. No písať. Vidíte, jak rád šípkou. Tak dole. Yes! Taky jsem si dal 3 bloky na jeden zátah. Až k tomu žebříku. Ne. Kde jste? Po žebříku nahoru. Dobré, jsem na žebříku. Taky, já jsem tě už dohnal. No tak dobře, já jsem si nedal aspoň ten zbůstřek, pravda, konec. No! Víš? Spadaj, spadaj. Víš? Chceš, že to mě neschodíš, kámo. Sleduj. Spierdelej. No mám obnovit tak a máš po ptákách, když. Dobrý, zase na jeden zátah. No pí. Ale je to fakt jednodušší, že musím dávat ten kill, máš pravdu. A teď si dám spawn point. Tady šipku použil. Tak. Teda, Zekir. Nechci se tak trošku rozjít po krajině, teď to musíš mít hodně pěkný. No mám. Myslíš udělat nějaký screenshot? Že jsem to zase dal jako náhleďák, jako u toho survival. To pojď ku mně. Počkej. Tak, dobré. Za tímto směrem. Takhle? No. No. Počkej, jestli mi to načítá. Vzadu, ještě pár stromů. Můžem? Screenuju. Takhle sír. Tak, mám screen. Škoda, že mě těch 6 mašenků nastavený. No, jakož měla se rudejka přidělených půl gigabajtu paměti, tak nevím, jestli by to utáhlo. Skočím to, na kolik krát jsi to skočil? Já vím. No, nevím, že já jsem se nerozběh, že jo? Aha. Co? Aha, já bych skákal na druhou stranu. Pod tím. Fakt? Takže... A co tam je napsáno, počkej. Trefte se do vody ohraničené glowstone, tamhle. No. A jo, že tam pod tím je hned void. Fakt? No. Počkej, jsme na klasickém světě, ty o tom si musel pěkně zakopat. No, a propadl. A jakože co mám robit teraz? Nevím. Je tam je void. No! Běž. Však jsem se lek. Asi na početí to jsem teprve pozor, řekl, já to schválně zkusím, pozor, se ho chci zkusit. To jsou cedulky. To bude určitě asi nějaký. Počkej, to bude určitě nějaký troll. Aha. Ještě jaká je ta točka pod tím, ne? Jako takový troll. Ježiši. On se nedělal skočit potom. Já jsem spam pojď tu ty cedulky, bum, tak. Tady jde skočit. Tak to parkrát ještě zkusíme, počkej. No, no možná okay. Musíš pořád držet mezerník. Aby ses jakoby zachytil v té vodě. No, že tam je iba... No, teď jsem já jsem se nerozběhl. To je 1.10 těch blbe. Co je blbe? No, to buchaně. Hej, to je na prd. Já se neumím rozběhnout. Mě to je zběhnout. Yes, já jsem se rozběhl. Mezerník, mezerník? Jo, ale netrefil jsem se. Tak. No tě nejde s mezerníkom. Zkusím? Já vím, že já se netrefím do té vody teďka, že jo? Teď se netrefím do té vody. Pojď. Nejde nikdo voda? Vážně. Co? Nič. Co stalo? Kdyby jsem mohl spadnout od těla, aby jsem se nezapil. Hej, tak já nevím, tak game mode a spadneme normálně. Jsi nepřežil, ne? Počkej, já tady nikde nejde město. Tady nikde voda. No když mě nechceš hrát místo zrovna, tady žádný vysoký stromy nejsou. Jasně, ty se chceš vrátit zpátky, ne? No. Neskoro. A, padám za tebou, bum. No, tak si to proskáčíme zase zpátky na spawn. Ne.
Víš co, tady na to nemám. Zpátky to neskočím, tak. Letím. Tak. Ty jo, mám se to zase zaučil. Nyní pokračujte po loučích, pozor. Pro lepší viditelnost raději dejte příkaz. To není no. To má to tak. No. Time set. Night. Taky dáš night? I barely vidět. Pro lepší viditelnost. Děkuju. A jo, fakt je líp vidět. No, nevím, já jsem šejdrami. No, můžeš být rád. Jako, že to jsou ty točky, no tak nevidím nic. Jako viděl bych se, mohl to dost tmavé. Dobře, tu seklý strom. Kde jsi? A tu jsi. Viděl jsem stromu seklý nad tou vodou? Ne. No, já, že strom, tak jsem už viděl. A nemyslím, co jsi usekal ty. Já myslím normálně. Však je strom. Takže tady je hodně stromů. Ale voda. Ale mostík na tu postavil. Co se nám píše? Ale tak co už. Přes most. Já bych neumím stavět, tak povím v Let's Build sérii. Ale už pojď to vyzerá. Tak se počkej. Káš? No. Víš, jaký to je pěkný most. Vidíš, kde jsi? Kde jsi? Takhle vypadá hodně pěkně z toho boku. Já jsem viděl. Líbí most? Mhm. A znaky, že je obok nižší, to by to zralo lepší. Myslíš? No, to je také vyšší, ale nevadí, ale to pojde. Pěkný nápad. Je tak víc takový klenutý. Ale jako pěkný nápad měl, co? S těmi plotkami se mi to hodně líbilo. No. Jako, umíš stavět pěkně, aspoň teda ten most se ti poved. Je to ještě daleko? Já nestavím po torčkách. Co vidím, máme? Já myslím, že si už třeba nevidíš něco. Mezi stromy něco. Mezi stromy vidím tak... Aha, to je parkour nějaký menší přes vodu. Aha, parkour přes vodu, no. Tak, dal jsem to. Bez pádu? No tak tohle by se to vždycky dalo přeplavat, no. Kašlata. No to je asi koniec. Tak je na mě. Tam už jde trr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 
jste moji mapu, snad se vám líbila. Autor mapy... Vojta a ne Proxik 73. Máš velký a věrný fanoušek. Název mapy, Koro a Zekir Megatize. Datum dokončení 7.2. o půl 11. večer. Hodně štěstí na YouTube scéně a zase někdy ahoj. Taky tady koukám, zabil zase zvíře. Ne, ono zabralo sama. Tak, Zekir, jak se ti líbila mapa? Já vše hodnotím 9 z 2. Jo? Počkej. Tak. Vždyť mi vnuknul takový nápad s tou vodou, jak si tam dal. Můžem? No. Tak jo, nějak mi to tam napravdu ukončíme, děkujeme za skvělý, doufám, že se vám bylo líbilo, pokud vás zapomeňte ho odnotit, rádi se vaše odnocení přečteme, doufám, že se vám líbila ta mapa, zvládli jsme to za zhruba 13 minut, takže celkem pěkný čas, co Zekir? No. Zase, jak se ti líbila ta mapa? 9 z 2. Tak jo, aha. My se s váma teda pro dnešek učíme a zase někdy u další parkour mapy. Ahoj. Čus.